Dobrý den, takže my jsme samozřejmě věděli, že po těch 8 gólech z těch dvou zápasech, že ta nálada v mužstvu nebyla ideální, ale říkali jsme nebo přesvědčovali jsme celou dobu hráče, že prostě to v nich je, že je důležitý, aby plnili úkoly, aby se snažili hrát to, co chceme z důsledné obrany, protože Jablonec disponuje do útočné fáze velmi kvalitními hráči. Bylo to i vidět, ale jsem rád, že jsme to celkem zvládli. Jenom byla škoda, že jsme v prvním poločase nedokázali dát ještě druhý gól, protože pak by ta situace byla, nebo pak by to bylo trošku klidnější, ale nakonec jsem rád, že se nám podařilo uhrát vzadu nulu, a i když ten závěr byl velmi hektický, tak prostě musím poděkovat klukům, že to zvládli a že 3 body zůstaly v Hradci. Děkuji za zhodnocení. Prosím pro vaše otázky. Michale. Dobrý den, Michal Kosice, pane trenére, vy jste říkal na začátku týdne, že pustíte hráčům to milánské derby a to nesla ta 4 obrana, i když takový hybrid trošku občas, no. Tak proč jste sáhl tady tomuhle rozestavení? Tak já si myslím, že právě ta předchozí 2 utkání nám ukázala, že je potřeba něco změnit, protože 8 obdržených gólů bylo na můj vkus strašně moc, protože já jsem dost pedant na obranou fázi, na zodpovědnost a na poctivost hráčů v defenzivě, a jsem rád, že dneska, i když samozřejmě měli jsme i štěstí, ale to k fotbalu, to ke hře patří, ale nakonec jsme tu nulu uhráli a to vlastně rozhodlo, že se dá říct. Rozhodl teda i Dan Horák, můžete ho trošku, protože ho znáte velmi dobře i ze Sparty, popsat jeho kvality, slabiny, potenciál, jak se vám líbí? Tak já ho znám nejen ze Sparty, já jsem ho měl 17 kdysi v nároďáku. Jo, ale tak víte co, věděli jsme, že krajní záložníci Jablonce jsou výborní dopředu, ale přeci jenom dozadu mají trošku problémy, což nakonec jsme z toho vytěžili, protože to tam Dan velmi dobře naběhl a vlastně rozhodl utkání, takže z tohohle pohledu je to skvělý, že nám ten tah vyšel, a je to jenom povzbuzení pro kluky, že určitě jim neradíme špatně, a když dokáží ty naše rady realizovat na hřišti, tak je to jenom dobře pro tým. Díky. Vy jste mi trošku utekl z té otázky, ještě na toho Horáka se doptám víc. 3+1, mladý kluk, začíná v lize, tak jaký je jeho potenciál? Tak potenciál, víte co, já jsem v tom hodnocení hráčů trošku takový dost přísnej, protože hra má 2 fáze, že jo, útočná, obrana. On je schopný, má celkem dopředu, má dobrý centr, jo, dneska dali gól, naštěstí v prvním poločase hrál před hlavičkou, tak jsem tam na něj neustále volal, aby hrál pořád zevnitř, aby si to uvědomil, ale do útočné fáze dobře to rozšiřoval, byl tam volný, takže i přes něj jsme se dostávali do útoku, takže já si myslím, že když budou takhle kluci pokračovat, takže určitě se ty úspěchy dostaví další. Díky. Michal, ještě. Na začátku bylo video před zápasem, takový to Vaško, vítejte, všiml jste si toho a viděl jste o tom, ani diváci, jak vás povzbuzovali? Ne, tak samozřejmě to vnímáme, jako jo, já jsem rád, že i na internetu bylo strašně pozitivních ohlasů a člověk z toho má trošku strach, takže jsem fakt strašně rád, že to dopadlo, jo, že těm fanouškům vlastně se dá říct, to vyšlo a že ten návrat se vydařil, protože to je asi nejdůležitější nová aréna, že já říkám, já tady pamatuju prostě to staré hřiště, ještě škváru, když jsme nemohli odrhnout z nohou tu olejovou škváru ze Škodovky, takže já říkám, já už něco tady mám za sebou, takže z tohohle pohledu prostě si to neskutečně užívám, tu arénu a tu atmosféru, protože ty diváci tady si to vždycky zasloužili, protože těch diváků, i když jsem tady trénoval nebo i hrál, tak vždycky ty diváci na ten fotbal chodili, takže z tohohle pohledu jsem konečně rád, že jsem se toho dožil, té areny, protože vždycky jsme říkali, že já jsem tady dělal ředitele klubu a měl jsem na stole v kanceláři maketu stadionu, jo, a to byl rok 95, tak si to vemte, jo, jak dlouho to trvalo, než se ta maketa stala realitou, takže z toho, říkám, z tohohle pohledu si to já strašně užívám a jsem rád, že to první utkání takhle dopadlo. Díky. Já už si můžu poslední věc, která jsem vás ještě potkal v Chrudimi, tak to byla taková definitivní tečka za tím žižkovským angažmá, rozloučení.
Tak samozřejmě já jsem byl zvědavý, protože jsou i ve Viktorce jsou někteří hráči, kteří jsou zajímaví. Chtěl jsem vidět i Chrudim, protože to je to druhá liga, je to tady místní dobrá spolupráce prakticky s Chrudimí, že jo, přišel tam tuď Julíš, takže i další hráči, že jo, takže určitě já rád pracuji takhle, abych měl přehled o hráčích v regionu, takže z tohohle pohledu jsem tam byl a samozřejmě nahrála tomu i ta Viktorka, že jo, protože jsem tam působil a takže to splnilo vlastně dva úkoly, ta moje návštěva. Díky, Radku. Dobré. Gratuluji a chtěl jsem se ptat, co bylo pro vás nejtěžší při skládání sestavy, když jste se nejvíc rozhodoval, jak to dál dohromady? Tak jako, já bych neřekl, že ani něco bylo nejtěžší, my jsme prakticky tam těch změn moc nebylo, že jo? jenom vzhledem k tomu rozestavení prostě jsme trošku měnili jako role hráčů, že jo? Že přeci jenom to 4-1, že my jsme hráli 4-1, 4-1 nebo 4-2-3-1, to tak přecházelo podle toho, jak se zapojovali, říkám, měli jsme trošku problémy s tím přečíslováním těch krajních, hlavně Jovoviče do středu, takže proto jsem chtěl, aby to kluci víc ucpávali ten střed, takže vyšlo to, i když samozřejmě soupeř šance měl, co si budem povědět, mají opravdu kvalitní hráče, jakože jim to jako tým nehraje, to je druhá věc, ale ti hráči Jablonce jsou velmi kvalitní a některé znám, že ze Sparty, ať je to Souček, Polidar, jo, i další samozřejmě, takže z tohohle pohledu jsem rád, že to takhle dopadlo. Ještě jedna věc, Vašek Piláš odehrál skoro celý zápas, což bylo vlastně poprvé tady, takže jak jste to spokojená, jak vás překvapil tím, že vydržel vlastně celý zápas? Tak já jsem vlastně Vaška vrátil do role, kterou měl před těmi lety, hrál zleva, protože on je silný v tom navádění do středu, jo, ale myslím si, že vydržel prakticky celý zápas i kondičně. Já jsem říkal, kdybys měl Vašku nějaký problém, že já jsem si měl vždycky nadstandardní vztah, takže z tohohle pohledu vždycky chci od hráčů, aby pokud toho měli dost, aby řekli, protože máme dostatek náhradníků a Vašek ani tak si ukazoval, že jo, samozřejmě, takže z tohohle pohledu já dám na hráče, jak se cítí a že Vašek je určitě platný v té útočné fázi, byl velmi platný, dokáže podržet balon, obejít a vytvořit příležitosti, takže z tohohle pohledu určitě spokojenost s jeho výkonem. Poslední věc, jak se prožíval takovou tu osudovou chvíli toho, kdy šance soupeře, když už to vlastně bylo v brance, překlopilo se to na druhou stranu, je červená je v lonce, je to fotbal, je to hra, no, tam to bylo, to nám zatrnulo už teda, jo, ty dvě situace, že jo, jak to vykopával z brány, já ani nevím, kdo to byl, že to z té lavičky nebylo vidět, ale to si myslím, že bylo na hraně, no, ale tak to k fotbalu patří, no. Zase my jsme mohli, kdyby Vašulín nahrál Láďovi Krejčímu první půli, tak to dal do prázdný brány, jo, takže, jo, no, to je fotbal, je to hra, já jsem rád, že nám to vyšlo, nějak, že zase ve spoustě utkání, to znáte, jak to je, soupeř má jednu šanci, dávám gól, vy můžete mít tři, a když gól nedáte, tak prohráváte, takže z tohohle pohledu jako je to hra a jsem rád, že jsme dnes byli úspěšní. Díky. Nějaké další dotazy? Poslední věc, ještě jedete ve středu na pohár, do hlavy, jak to trenér budete pojímat, každý to má trošku jinak. Tak my máme široký kádr, takže určitě budou hrát ti hráči, kteří dnes nebyli využití, takže z tohohle pohledu si myslím, že to utkání pro ně nasadilo laťku a uvidíme, jak se uplatní, protože teď nás čekají další dvě ligová utkání v Pardubicích, další derby, což bude zase podle mě 100% vyprodáno, pak máme Spartu taky vyprodáno, takže já si myslím, že nás teď opravdu čeká trojice utkání, kdy dostane celý kádr mužstva. Díky. Jaké další dotazy? Pokud nejsou, tak poděkuji vám, poděkuji trenérovi a mějte se zatím pěkně. Děkuji, doufám, že se takhle potkáme častěji.